Nazdar lidi, zdraví vás Lenr.cz u druhé části naší let's playové série SimCity. A je tady zase se mnou, tak jako vždy. Surge 86. Ano, a Surge má pro vás nějak něco, že on vám to řekne. Já se teda omlouvám, že jsem v minulém díle tak moc nemluvil. A ještě vlastně Minecraftu. Ta... Počkej, nastavil si zvuk. Jo, už jsem jo, dobrý. Protože Slenderman nenastavil zvuk. Takže to bylo prostě celý v pršicích. A se vám to aspoň bude líbit. A takový. No, na konci jak jsem to odpálil. To trochu Slendera naštvalo. To, co jsme tam natáčeli. A než to načte. Zatím. Takže už jsem se teda nahnul do svého města. Jo, a ještě vám chci oznámit, že vyšly už trička CZ Remont LP. Zatím máme jenom zkušební trička. S Lordíkem, jenom já a Lordík. Potom, že když až se to bude líbit i fanouškům, tak začneme prodávat tyto začátečnické a pak rozhodně už najdete i v jiných barvách i z obrázky a různé velikosti. A máme zatím černou barvu. A Slender mi dovolil dneska si tak trochu pohrávat. Ano, Surgovi jsem konečně teďka přidal myš, ať si paří. A já zase si vyketám celou hubu. OK, tak prostě hejbiš myší. Já vím. Ona ani neví, jak se hraje tohle, to pro boha. A hlavně, že víš, jak se hraje do Sims, vejď, vole. Takže nemusí postavit. Abychom tady měli naši ty úchyly. Ne. Tak to můžeš pro ten, no to pro ten, ať tady máme více obchodu. Ale hlavně to moc nepřehání, protože potom máme potřebovat hodně výrobců zboží. Takhle, dáme teda... Tohle to a klidně na to a shift. Jo, to je ono. A shift drž. Jasně. Já nevím, jestli shift, počkej, jo shift. Ne, co to bylo, jo co to bylo. Tak. Já se vám chci omluvit za to, že já a Surge jsme nebyli tak dlouho aktivní, protože za to můžou školní důvody. Oh, prostě no, škola no. Prostě to je... To je málo obyvatelů. To je málo obyvatelů. No, co se s tím dělá? Tady tím směrem jsou obchodňáky. Já taky musím vědět, kudy je vítr. Ty nevíš, kudy je vítr, tak počkej, tak já ti to hned zjistím. Počkej, tady má... A vítr fouká... Tady, takhle fouká. Takhle fouká. Ale my tady máme tady tyhle. Surge. A tady to jsou... To je dobrý. Pokud by jo. Tam mohly být vůbec ty obyvatele, že by chtěl. Jo, tak tady můžou být, protože tady v té takhle ty zadní části budou ty. A tady je co? Turisti. Jo, co je tady problém? Co je tady za problém? Jo, letadla. Nízká turistická aktivita, se ani nedivím. Jo, no. Takže, já, jak tak? Jsem tady byl, tak já jsem to už zkoušel natáčet, už asi po druhý to teď natáčím. A myslím, že jsem, nevím, jestli jsem vám už to tam dával v tom videu, co jsem teďka dal, ale dal jsem sem čističku. Pak tady už vodárenskou stanici. A nakonec letiště. A letiště. Akorát, že to nějak nefunguje. A Surge, jenom, že když máš teďka tu myš, tak mi tamhle protáhni ty. Čekaj, když jdeš dozadu. Uí. Ano, jdeš na jich, což hodnej. A tady to protáhni tu silnici, jak ji tam vidíš. Okay. Je to tady ta slabá asi. Počkej, já si musím otočit. Jo, je to ta slabá. Já ti můžu pohybovat čipkama. Mm-hmm. Tak jo, hlavně mi to tam nezbouř. Jak? Tak. Bude to... Takhle. Stačí. A tady bude co? A tady by měly mít ty
industriální zóny. Tak já ti budu držet od satelita. Tak jako a můžeš vidět, že ten vítr opravdu vane. Dobrý. Na to. Takže já tam teda dám ty obyvatele, ale ještě... Tady takhle v té obyvatelné části, jo, protože takhle tady budou to celý obsluhy obyvatele. Pardon, já se tady strkám všude. Ale hele jo, aby jsme mohli i obchodovat, takže potom umístíš asi no, obchodní. Takhle to. Ano, to tady takhle dělej a takhle taky. Ano, dobrý. Ten osud, kde se naučil hrát SimCity. Nyní se to bude pletat za SimCity, protože to má úplně skoro stejný názvy teda. No, chápu, že tam to má D, tady to nemá D. OK, takže se dáme ty obyvatele. Jak už říkal Lordík ve své třetí epizodě z té jeho série. Takhle a takhle, on... počkej, ale dej to takhle semhle až jenom. Okay. Tak klidně jenom semhle si mohla. Nebo to takhle roztáhně, no. Děká, tady no. Úplně stejně. Jo. Tak. Okay. Jo, tady už se jim to líbí, že opravdu to. Ne, tady máme málo peněz. No jo, no, protože no, teďka už radši ne... Už nebudeme radši utrácet. Nic kup. Jo, protože tady můžeš vidět, že opravdu jsme, ubývá nám 13 000 za to a já nechci zvedat daně. Tak hraj dál. Nesmíme moc utrácet. To za každou hodinu to se jako utratí. No podívej se na tady, prostě tady nic není ke zboření. Není dobrý, takže křížek. Křížek. Aligátor. Ne, ufana nehrávej, setkání s ufa. Ale podívej se, jo, to je... Že ukážeme vám všechno. Jdeš meteoritu, potom zemětřesení, setkání z UFO, velký ještěr. No. Godzilla. No, jako vy. Sali, že jak to chcete vy. No a tady můžeme vidět tornádo. To je zabíjá. No jo, no a tady si můžeme zahrát na Resident Evil. Okay. A to jsou živelní pohromy, protože hrajeme modu sandbox, tak můžeme se sílat i pohromy. A tady jakli vidím, tak tady nemám spojený silnice. Jo, ale to stojí 4 koruny. No jo, no. Já bych to tady takhle připojil. Ale zrušíš zase tím dům. A nevadí, zrušil. On se tam potom postaví nějaký, který se k tomu přizpůsobí. Teďka vem to a, a hlavně, že jsou ty rezidenční zóny, aspoň to. A já tam nemůžu, protože ten dobře přijede. Tak. Co bych tady vylepšil? Elektrárna jde dobře. Elektrárna jde dobře. A potřebujeme nějak získat ty peníze. Peníze. Jo, peníze. Jo, peníze. To je vzdělávání párky, my potřebujeme teď, když se tady hle. Ne. No, to jsou odpadky. Ty krásy, kde jsou ty obchod. Jo, specializace město, to je ono, obchod tady hle. Něco bychom si vydělali. Obchodní depo, ale to je dostojí. Hodně, to musíme dát, tak to dáme aspoň k těm industriálním zónám, takhle jsem. No ale já nevím, jestli budeme v mínusu teda. No, místní firmy. Přepáškově určitě. Přep co? Jo. Nehled na region. Přepravní tep, no, obchodování ve velkém globálním obchodu. Jo. Jo, tady takhle, tady to.
Strong. Jaj, lag. Oh, dobrý. To. Sa to laglo. Tak se to laglo a já to zpátky předávám tady Surgimu. Ať. Ať ty nemůže pokračovat ve své hře. Takže, co bychom tady dodělali? Můžeme postavit do sousední města. Šupity. Ty vole. Uzavřeno starostou a ono tam letí letadlo, což je nabírá zaměstnance, jo. A letí tam letadlo, to je zajímavý. Takže Surgety mluví, já jdu zase přebrat tohleto a jdu tady. Jasně, a já prostě budu natáčet, protože mě skoro nic nenapadá, tak se zkouším koukat po nějakých těch videí a abychom prostě něco měli z toho. A jako Slender, co teď děláš? Já se snažím dělat úplně stejnou silnici. Ty vole, kurňa. No, tak Slenderovi to trochu nejde. Co, nejsem prvotřídní starosta. Tak se nebudou líbit, no. No, jak on to tady provádí, tady to není spojený, jak vidím. Teď jsem se taky to všiml. Ura. Teď už to snad spojený bude. Všechno. Ale opravdu vím, jakože je to křižovatý teda. A blíže se nám noc, na dobré jiné první katastrofa zombí. Ty vole, oni strašně rychle ubývají ty a dost, končíme. To dost. Ty vole, my budeme mínus. Už ne. No ty začátky se musím načítovat. Ale jej. No, ani se jsme dostali, za to, že jsme postavili pár silnic. Ne. Tom takový. Čuk čuk. Papa. A je to tady. Ježiši segra. Tak kdybyste slyšeli teďka můj segru, no, to byste se slyšeli. Ty vole, to se posrala. Ty vole, křičí, nemám. Potřebuju otřít prdel. Cože potřebujeme? Potřebuju otřít prdel. Tak. Hej, můžem. Už jsme jít doma, ne ty vole. No proč bych měl jdovaný já? Když teď natáčíme. Ale jako mě by zajímalo. I ne, první dům. Jen by mě zajímalo, jako proč bychom měli mít dva chodit dovaný společně. Ona se snad zbláznila. Že jo? Já už jsem muž, ne žena. Jako já jsem kluk, já nechci zírat na cizí pindory. Na to nejsem já zvědavý vůbec, ne. Fujky, pryč. No, že se zbičko. No, to mi radši ani nepřipomínej. No, to mi radši nepřipomínej. Jo? Takže... Jo, ach jo, to je náš humor, nebo chupíte prostě. Já si prasa. Jsme byli tak zvolení. Asi ano. Tady jsme zpátky a trochu jsme tady něco přeupravili. A se omlouváme, že jsme vám to neřekli, že to střihneme, protože jsme šli do vany, ne jako spolu, já šel po Slenderovi. Já jsem mu zajistal, jo. No, nějaká řícení, to tak vypadá, je to nakloněný. A dali jsme se o ně těch autobusových zastávek a ty autobusy. A konečně nám už jdou do plusu peníze. A jako jsme fakt rádi. A nějak hodně, ne?
To je noma. A už nám... Co je? Ono se neposlali. To ne, kamaráde. Rozbírají se rezidenční zóny, no. Tak. Takže máme ráno. To je tak fakt jak, dobrý. Tak jak můžeme vidět, hej, tak jak tady můžete vidět, tak je to tady samý obchodák s sídlem, jako vážně. Cukrárna, cukrárna, cukr, cukr. Cukrárna, cukrárna. Bože, to je nějaký. Jo, prostě můžete vidět, že cukr, prostě... Cukr, cukr. Že prostě tady opravdu převládají. Prostě... Pizza. Prostě tady, prostě v té, tady v té hře prostě hodně musí převládat. Jídlo prostě, to je hlavní, protože tady všichni budou tlustější, už to vidím. Podíváme se třeba na tady, No, tak budou stavit brachy. A to není pán, co tady ten zapmotor. Cože? Co jsi to řek? Je tady nuda. Odjíždím z města. Ty! Vole, já mám udělám to. Vozerant. Já jsem na tady tom místě. Už jich nebude. Nebudeš. Moc to točí. Tak co tady? Kolik jsme teda zaznamenali? Nic. Takže za chvíli dostanem prachy, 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 jo, máme prachy. Hurá. Co tady? Co tak tam máme? Měl se tady s nimi. Co je to vzdělávání, ale díky výzkumu také objevují nové věci. To vím taky, že objevujeme nové věci díky tomu. Ale... Opravdu, tady jsem se tak koukal, že úroveň vzdělání. Se podíváme, kdo všecko ji má po úrovni vzdělávání. No. To je tak málo. Jak li můžu vidět, tak tady všude jsou. Ne to. Takže. Za ní asi chodí, ne? Takže my půjdeme takhle do těch ulic rozdávat. Jako to je vážně hrozný, jako... Ne to. Já mám více škol. Husová. Husovka. Masaryčka. Gymnázium. Děti dvě. Protože nemají děti dvě, ne snad ty vole. Žijají. To je divný, oni mají děti, když nemají děti. Oni mají dvě děti, ty vole. Všichni, celá všichni, prostě na světě, tady v tom světě mají dvě děti, to je normálka. Tam asi autobus jezdit. Tam asi už autobus jezdit nemusí. Všem je to spokojený. Všichni jsou spokojení. Tak tady ještě přijdeme rezidenční zónu, ať to vypadá taky nějak. Tak, my se asi s vámi rozloučíme, co myslíš, Surgi? Ještě ne, ještě ne. Zapomněli jsme si pojmenovat naše město. Ale já jsem chtěl ještě něco dělat. Necháme si tam. Hiroshike. Hiroshike. Tak Hiro. Hiroshike, tak mi dej nějaký název. Chicago. Já aspoň myslím, že se to tak vyzělá, nevím už. No prostě nevím. Cokoliv jsem tam vzal. Co proč jsem tam vzal? Ne, to s... Co s... Já, dement. Já to napíšu. Hlavně, že koukám na filmy s tým. Už to má! Nový Z. To je dobrý? To ne?
Omlouvám se za střih, jsme teď ještě promýšleli dále. Trojilo? Ne, to je to. Je to role, jo, dohromady, trochu. OK, můžem? Dál už nejde. Ne, počkej, klidně ještě na to. Já bych se chci upravit. Ne, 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 máš to. Klidně na to. Čup. Takže my se s vámi rozloučíme. Počkej, já jsem si ještě chtěl dělat. Já surge, já se ti rozloučuji, to už mě to nebaví na máště teď. Ale já chci ještě stavět, a já ti ukážu, co se tady takové... Surge, u druhého dílu se uvidí. Píš už třetí. Třetí. Já ti to ukážu, co chci dělat. Třetí části. Počkej, já ti to jenom takhle. Shiftově. Já si dáme další rezidenci. Co nejvíc obyvatel? No, sobě víš, už to můžu mluvit za kamerou dávno. Krása, trůhelník. Pičo. A dáme to rezidenční. Ale mohli jsme udělat tady to. Už vím, co chceš udělat. Ne, zítra máme šneka, kurva. Kdybyste nevěděli, kde je to šnek, tak se radši ani neptejte. Nejhorší učitelka. Ne, by se na to počítal. Nejhorší učitelka. Úplně dokumentáře. To je divný. Úplně do komentáře. Šnek. Tak, to je divný. Krávat, totální zvolená. Slender neumí ani udělat fifinu. A to by prostě tak co? Takže dáme sem ty rodiny. Somborec. Počkej, počkej, počkej. Je. Mě rozbory kvůli celou silnici, jo. Hurá. Hurá. To je peněz. Co jsi mi tam dělal? Já nič. Samo. Já tě tam naházím. No to je to. No jo, kurňa. Stačí se tady bylo s vámi. To mi nevadí. KFC. Seru na KFC. Já jsem slyšel KFC. Seru na KFC. Já potřebujeme shopy. Takže, my se teda sami už loučíme, že jo, Sorge? Jasně, s novým městětem. Takže... New York Road Road. Takže, my se s vámi loučíme a budeme se těšit u další části. A nezapomeňte, pokud se vám to část líbila, nezapomeňte dát like či odběr. A pokud ne, budeme rádi i za dislike. Ne, že abyste nám nasazili hned dislike, jo, děkujeme.
Takže zatím ahoj. Ahoj, zdravím vás z Minecrafta.